Profitne. Ještě. Dobře. To je gól! Krásně! Je to moje dobře. Mě to hrát první bolo, tak se vytávalo. Je to jedno, že jo. Hezky. Jo, krása. Gol, hele, další gol. Jsem na příjem, to je první zápas. A bude... Pojďte ještě vrem!
Ah, yeah. Mateo, kluci. Dobře. Ještě pojď na nič! Zvedej! Dobře, Filipe, dobře, Filipe, dobře, Filipe. Dobře, ještě. Široký, pojď tady, široký. Tak, jedem. Jedem, Jo, jako ve škole. Jako ve škole. Vemte mu to. Jo! Super! Dobře, Filipe. Ještě, ještě. Musíš vod. Výborně. Je Vítě. Pojď ještě na plno! Filipe proti balonu! Pozor! Pobne ten kluk, klidu, teď máš čas. Nemá čas, vy ti říkáte už jenom chvilku. Ne, dneska hraj dobře, ty. Musím jít celou dohle dobře. Tak přijdeme k samotnému vyhlášení dnešního turnaje. Na 8. místě se umístilo
družstvo FK Horažďovice. Stačí jeden z vás. Stačí jeden. Sedmé místo, první FK Příbram. Na šestém místě se umístila fotbalová mládežnická akademie. Páté místo, mužstvo SKP České Budějovice. Na čtvrté místě se umístil domácí tým FC Písek.